V tomto videu se podíváme na sčítání mnohočlenů a bude se jednat o ty úplně nejjednodušší příklady. Takže máme tady první příklad 5a plus 6a. Místo toho a si klidně můžete představit něco konkrétního, třeba 5 jablíček plus 6 jablíček. No tak celkem je to asi 11 jablíček. Někdo píše třeba 11a na druhou, ale to je prosím vás špatně. Takže pouze 11a. Jakmile mám 5a plus 6b, tak to už sečíst nejde. Když budu mít, já nevím, 5 ananasů a 6 banánů, no tak nemůžu napsat, že mám 11 ananasů nebo 11 banánů. Zkrátka nelze. Nelze sečíst. Další příklad. 2x na druhou plus 9x na druhou. Kdy vlastně sčítat můžu? Sčítat můžu, když mám tu neznámou stejnou, a to i se stejným mocnítkem, s mocnitelem. Takže tady musí být dvojka, tak i tady bude dvojka. No a 9x na druhou plus 2x na druhou je celkem 11x na druhou. Někdo opět píše 11x na čtvrtou, to je prosím vás špatně, stačí sečíst tato čísla. Jdeme dál. Zde mám 2x na druhou a tady 9x na třetí. Někteří bombardiáci napíší 11x na pátou a jsou s tím takto spokojeni. Ale to je špatně. Toto rovněž nejde sečíst, je to nelze. A to ze stejného důvodu, jako tady u toho příkladu. Musíme mít stejná písmenka, což by tady bychom měli stejná písmenka, ale i stejnou mocninu. Jo? A to nemáme, tady je dvojka, tady trojka. V tom případě nemůžeme sčítat. Další příklad. Mám tady 3t minus 2t. Písmenka jsou stejná, mocnina rovněž, takže můžu odečíst a bylo by to jedno t. Ale to se nepíše, píšeme pouze t. Jakmile tam není ta jednička, tak se bere za to, že to je jenom jedno t. Takže tak to je správně. Tohle není žádná hrubá chyba, ale prosím, pište to v tomto tvaru. Další příklad 7SR plus 5SR. No tak, zase písmenka máme stejná, takže jde to. No a tady máme minus 7, tady máme plus 5, takže celkem to bude minus 2SR. No a můžeme se podívat na další příklad. Zde mám 50 y na druhou, tady mám minus 50 y na druhou. Je to stejné písmenko i stejná mocnina, takže odečíst to půjde. 50 minus 50 je 0, takže někdo píše 0 y na druhou, což zase není velká chyba, ale obvykle se prostě píše pouze ta 0. Takže tímto způsobem prosím. Dál máme příklad C plus 2C plus 3C. Podmínka, že máme stejnou neznámou, máme tam stejné písmenko, je splněná, takže sčítat budeme moci. A jediné úskalí je, že tady je potřeba si představit jedničku. Když tam nic není, tak je myšleno jedno C. No a jedno C plus 2C plus 3C je celkem 6C. Zase často se setkávám, že mě někdo napíše 6C na třetí. Ne, stačí sčítat ta čísla. Písmenko se pouze opisuje. My se potom budeme učit i násobení, tím vás teď nebudu mást. Tam je ta situace trošičku jiná. Když bychom násobili, tak tam potom by to C na třetí bylo, ale o tom teď nechci mluvit. Teď žijeme tedy sčítáním. Tento výraz máme 3m na druhou plus 4m plus 5. Někdo opět toto sečte a napíše 7m na druhou nebo 7m, ale to nemůže udělat. Písmenka jsou sice stejná, ale tady je na druhou a tady není nic, to znamená, je tady na prvou. To znamená, mocnitelé jsou různí, nejsou stejný, navíc u té pětky ani nemáme žádné písmenko, takže tento příklad nejde ani částečně zjednodušit, takže píšeme nelze sečíst.
No a poslední příklad, 9o na druhou plus 3o na druhou plus 3o. No tak, všude je sice o, ale jenom v těchto dvou případech je o i se stejnou mocninou, s dvojkou. Takže tyto dva jednočleny můžeme sečíst a vyjde nám 12 o na druhou. No ale tento třetí, ten už k tomu připočítat nemůžeme. A proto ho pouze opíšeme na konec příkladu. Takže je to 12 o na druhou plus 3o. Takže částečně tento příklad šel vypočítat, ale úplně celý zjednodušit na jednočlen tedy nešel. Takže to je tedy ode mě všechno k těm nejjednodušším příkladům. Mějte se.